Čaute lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude video spíš reakce na šopaholik Adele a prostě tak. A nezapomeňte si vzít nějakou mňamku a můžeme jít na to. No, ještě nemůžeme, ale vidíte ten filtr, a nezapomeňte si vzít nějakou mňamku a můžeme jít na to. Takže ahojky lidi a melonkové. Já jsem jenom chtěla říct, že dnešní video bude takové netradiční. Že oni jsou prostě hezký. Ona miluje taťky, protože ona teďka řekla, hej, já teďka miluji ty taťky, oni jsou takový prostě dobrý. Zvuku líbily a ty vám sem přidám ty fotky, abyste si to mohli taky přečíst. Co? A jenom jsem vám chtěla říct, že trošinku už je to lepší s tím žaludkem. No, ať ti není špatně od toho pitomého žaluda. Tvůj žalud trpí, určitě. Takže vezmeme její pilku, rozhrezeme jí břicho. Jo, ale jinak se prostě ještě necítím na to, abych začala fungovat a pracovat. Paní, teď... A co je tohle? Takže ahojky lidi a melonkové. Dneska je neděle, tak si krásně tu neděli užijte. Nikdo si neděli užívat nebude. My máme zítra flétnu. A dívejte se na ten dobrý filtr. Ona prostě jsem nejhezčí. Já jako vždycky opět budu zase doma, protože prostě nedokážu jít mezi lidi. Nezvládám to skrz tu panickou ataku, ale v pohodě. Já už jsem zvyklá být doma, takže mi to nepřekvapí. Aspoň pejsek není sám doma. Pustím si nějaký... Udělala jsem si... Spíš si pustíš Já nechci být sprostá, ale prostě ona mi to štve. Kávičku. Žádnou kávu. Karamelovou kávu do Starbucks hrnečku. Takže zdravím tady všechny kavárny Starbucks. Mám ráda. Samozřejmě i Costa Coffee zdravím. Žádný Costa Coffee. No a co? si udělám kašičku takovou s cibulkou. Strašně mám ráda obědu, takže pecka. Budu se věnovat psíkovi. A to? Psovi. Mám vás moc ráda. A já tě nesnažím. Jo, užijte si dnešní neděli. Víte, co se říká neděle? Nic nedělání, takže dneska si dejte pohod. Dejte si relax. Dejte si něco dobrého. Žádný. A buďte s tím, koho máte rádi, koho milujete. Já tě nesnáším. To už budete koukaný, takže co. Ale co se tady máš? Proboha. Co to do... To je hrníte, ona je divná. Co dělá? Já tady jim. Co jí dělá? Prostě kouši prst? Ulkejte. Ne, na TikToku, ne na YouTube, ale uvidíme, jestli to bude fungovat. Nadávky velkého šikana. Svěnčka. Počkat, ona říkala, že něco na YouTube peníze. Takže šopohlík Adely, pitomí. Můžeme přestat chvilku. Tady jsem si zkusila. Jo, a ještě bude tutoriál na malování. Tak to je fuj, vypadni. Taky peníze. Fuj! Stoj. Potřebuji vědět, co je tohle. Ježiš. Pan Jezus już się zbliża. Au. Aha, tak to nebylo au. Jdou naraz.
Didi, to už bylo všechno, tak ahoj.